Čau lidi, tady Profík Popitu. Máme tady další ochutnávku Coca-Cola Vanilla, takže jdeme ochutnat. No, tady jak už je cítí ta vanilka. Tady už je cítí ta vanilka a i se po ní hodně krká, teď jsem si asi 10krát krknul. Tady už je cítit, jak jsem říkala, ta vanilka, že 7 z 10. Ale jako ty 3 body za to, že to je zase moc sladký, ale jinak jako je to dobrý. Třeba u té limetky, tak tam vůbec nebyla cítit ta limetka. Nebo třeba u té sherry, tu jsme ještě neochutnávali, to si ochutnáme příště, jestli tady dáte like, tak si to ochutnáme příště. A u té sherry taky to vůbec nebylo cítit, že tam je ta sherry, ta třešeň. Ale jinak moc dobrý, takže ještě jednou. Moc dobrá. Asi nejlepší kola, nejlepší příchuť, co jsem kdy měl, ale 7 z 10 za to, že to je moc sladký. Čágo.